Dobrý, jde to, takhle, tak, dobrý, jde to, tak, takový tipy, teď jsem dělá kubo toho, jo, zhruba, takhle, až, dobrý, takhle, dobrý. Dobrý ani, jo, takže já ti to, zase už nejkonec jde buke, a já ti prostě vždycky říkám, když jsem tady tohle, to já ti řeknu, co ti máš dázet, to ti řeknu prostě, to je svatba a to je Rakousko, jo? Tak, dobrý den, já bych vás teda přivítal na tady té přednášce. Mé jméno je Petr Bretfeld, jak to vidíte na tady napsané, a nejsem samozřejmě historik, a v podstatě to je v tomhle problému, myslím, docela výhoda, protože páni historici mají v tomhle docela máslo na hlavě. Jak já jsem se k tomuhle problému dostal? Zajímá mě historie první republiky, druhé světové války, fašismu, antifašismu a tak dále. A asi zhruba před 4 rokama jsem pro časopis Hluboká orba mýho kamaráda Filipa Fuchse měl napsat jeden článek. No a protože to nešlo, tak jsem napsal jiný a ten byl právě, jeho tématem byla právě minulost otce Karla Schwarzenberga VI. A od té doby jsem se do tohoto problému docela ponořil a dělám to už vlastně 3 roky. Jezdím po různých archívech, sáním si materiály a tak dále. A v podstatě už jsem se tomu ani nechtěl věnovat. Jo. Ovšem, jak víte, proběhly nedávno prezidentské volby a abych řekl pravdu, tak chování novinářů a příznivců Karla Schwarzenberga, který tenhle problém hrubě zamlčovali a zkreslovali, mě donutilo vlastně udělat tady tuhle přednášku a děkuju klukům, že mi to umožnili. To za prvé. A za druhé, teda začneme. Jako malé kurikulum víte rodiny Schwarzenbergů, jak možná víte, tahle rodina semka přišla po Bílé hoře, tedy zhruba po roce 1650. A je to vlastně v podstatě nepůvodní šlechtická rodina, jako velká většina tady těch rodin, které přišly po té Bílé hoře, kdy tady ty původní šlechtické rodiny byly vyhnány a vyvražděny. Stala se významnou na tomhle území, hlavně v jižních Čechách, jejich dvě větve, Hlubocká a Orlická, tedy ta, od které pochází náš pan ministr. Byly to přední šlechtický rod Rakouska, Uherska, různí generálové, vítězové nad Napoleonem a tak dále, což teda není jaksi předmětem téhle přednášky.
Předmětem tyhle přednášky je právě to, co hrálo velkou roli právě v těch volbách prezidentských, a to minulost rodiny Schwarzenbergů. Za jedno teda minulost přímo manželky pana Karla Schwarzenberga a za druhé minulost jeho otce. Protože média jsou v podstatě 110% schwarzenbergský, není možno se tyhle věci dovědět prostě objektivně, to, na to prostě můžu přísahat, to je, tak to prostě je. Já bych teda začal s tím, o co tady jde. Budu napřed teda mluvit o... Musím teda upozornit, že rozdělím ty osoby, protože by se jmenují Karel Schwarzenberg, tak Karel Schwarzenberg šestý otec a Karel Schwarzenberg sedmý syn, to je náš pan ministr. Když tedy zhruba v roce 1911 se narodil tedy tento Karel Schwarzenberg VI, tedy otec pana ministra. V roce 1913 se narodil jeho bratr František, o kterém jsem tady taky zmíním. A v roce 1914 se stala jedna podstatná událost, a to začala teda první světová válka. Jednou z jejich prvních obětí byl právě Karel Schwarzenberg, tedy ten předcházející otec toho Karla VI, který zemřel na úplavici v Srbsku. Což je, jeho žena vyřešila v roce 1921 sňatkem s Zdenkem Radslavem Kinským. Ovšem, tady se vrátíme kousek zpátky, a to do doby první světové války, která vlastně způsobila pád šlechtických rodů a feudalismu a tak dále. V podstatě vzniklo velké sociální hnutí, což podle mě ovlivnilo velice myšlení právě Karla Schwarzenberga a jeho bratra, v podstatě zřejmě i jeho příbuzných, protože jak vtipně podotýká jeho bratr František ve svých pamětech, hrozilo jim tehdy, že skončí s pouhými 250 hektary půdy, z původních teda 250 tisíc. Chlapci teda vyrůstali samozřejmě na zámku pana Kinského v Chlumci nad Cidlinou. Dostalo se tam nejlepším vychování. František, myslím, vystudoval, tuším, že filozofii, a Karel vystudoval napřed lesnictví a potom historii u profesora Pekaře. To rozvedu trošku. Profesor Pekař tady bude hrát určitou úlohu. Tam se totiž Karel Schwarzenberg setkal se dvěma důležitými osoby pro něho, a to s Janem Vrzalíkem, šéfem vlajky, a Janem Hertlem, svým jakýmsi náměstkem. Posléze to bylo zhruba na konci 20. let a poté v roce 31 až 33 slouží u pluku Václava Svatého, jezdeckého pluku v Pardubicích. A v roce, poté se vrací z vojny, v roce 34 se žení, tože teda rok 34 je významný pro jeho život všeobecně a pro jeho politickou orientaci zvlášť. Já jsem měl možnost prostudovat velkou většinu deníků Karla Schwarzenberga, které jsou ve Schwarzenbergském archivu v Třeboni. Zhruba mezi roky 1925 a 1940. Takže z toho budu velké většině vycházet. První deník, který jsem četl, je rok 1926. A tak dále. Už když ten deník otevřete, tak tam narazíte na klasické výrazy, které jasně ukazují orientaci toho písatele. Výrazy typu Mussolini, Gajda, názvy různých fašistických tiskovin, typu Říšské stráže, Stěžně, Čecha a tak dále. Já tady uvedu pár citátů z toho deníku pro začátek teda. První je z 15. ledna 27. Pepík Doubek ukazoval novou knihu pověstného Rehlinka. A kdo to byl Rehlink? Karel Rehlink, to byl jeden z nejznámějších antisemitů a fanatický rasista. Karel se s ním později setkal v jedném časopisu, který publikoval. 14.3. si zapisuje, a to vám ukážu, tady. Sakra, ta myš. Ale sundejte z toho kolena, kurva. Já vím, ale to tam nejde, to. Kdy na to, vole? Ježišmarja. Kdo to je? Já to je za
Karel Schwarzenberg si píše, a on měl tedy mimochodem pěkný výtvarný talent, byl tu generál Gajda. A popisuje tedy 14.3.27 návštěvu generála Gajdy, což byl vůdce národní obce fašistické, na tom, Markéto, nech to, na vůdce národní obce fašistické na Orlítku, jo. Dále jsou tam obdobné citáty z té doby, já nevím, 11.12.28 a koupil sobě noviny fašistické. 20.10.1928 píše, cituji, nám pak papi přečetl francouzskou knihu o Židech, než to už v skutku patrno, pokud člověk nezavře očích svých a nenaplní uších svých povídačkami o svobodě a demokracii. Papi je zřejmě myslen Zdenko Raclav Skýnský. Tohle bych tedy už ukončil tu kapitolu úvodní o jaké to kurikulum víte tady k tomu Karlovi Schwarzenbergovi a přešel bych teda na kapitolu svatba. Jak jsem říkal, Karel Schwarzenberg se ženil 30. června 1934. Ženil se v Praze a vzal si za ženu paní, která se jmenovala Antonie Sistenbergu. Já vám ukážu, teda jestli to půjde. Tady, já vám zvětším tohle fotka z té svatby. Já napřed vám tady budu ukazovat jednotlivé osoby. Doufejme, že to půjde. Tohle jsou samozřejmě manželé, tohle Karel Schwarzenberg VI, žena, tady je jeho bratr František a tak dále. Je to samozřejmě takové nedostatečné, ale je to podle mě celkem vidět, takže to je dobré. Tady vedle je Adolf Schwarzenberg, tenhle ten pán. To je jedna z takových vedlejších figur toho, co chci říct. A tenhle pán v roce 1939 věnoval NSDAP po bojce Českých Budějovic 100 000 korun. Protože to není tak až tak důležité. Mnohem důležitější je tady tahle paní, která je vidět v tom klobouku. To je paní, ta je totiž, to je žena pána, který se jmenoval Ernest Rudiger Stahemberg, což byl vlastně, to musím popsat, kdo to byl pán, který už v roce 1920 se účastnil bojů fašistické milice Freikorps a posléze v roce 1923 se účastnil Hitlerova puče, Mnichovského puče. Posléze se s Hitlerem rozešel, ale zřejmě jenom v podstatě jaký drobný ideologický rozdíl a spíš se napojil na Mussoliniho. Tam se ještě účastnil té svatby, ale ty osoby jsem neidentifikoval. Její bratr, který byl členem headlinovy SDP a dále matka Stahemberka. Já mu tady ukážu ještě. Tohle je kníže Rudiger Stahemberg tedy. Jo? On byl vlastně šéfem v té době, vlastně 1934, byl Ernst Rudiger Stahemberg šéfem Vlastenecké fronty, jakýsi fašistické organizace rakouské, a dále šéfem její milice Heimwehr, jo, která 4 měsíce před touhle svatbou v únoru 1934 vyvolala občanskou válku v Rakousku, v které zahynulo několik tisíc převážně sociálně demokratických příznivců. A je jasné, že z toho důvodu se zřejmě pan kníže nemohl osobně účastnit této svatby, protože Československo samozřejmě se stavilo spíš na stranu sociální demokracie. Jak mám tady ještě přečte kolegyně, v roce 1931 si Karel Schwarzenberg o předtím nepovedeném puči knížete Stahemberka napsal toto. To Rakousko. Ale v Rakousku ta hovada pitomá, naši příbuzní a pravičáci začali převrat. To by nebylo nutně neštěstí, neboť konečně legitimita Rakouské republiky je na rozdíl od naší sporná. Ale jak pro boha to začali, chápu ještě, že nezačali ve Vídni. Je to město rudé, byli by v pasti. Ale oni svoji činnost omezili na nejzazší díry Štýrska. Nad to nevyužili snad nějakého okamžiku tísně či zmatku, ale z ničeho nic pustili hrajci si na přepadení jako malé děti. Toto arci nešlo skryt a přitom ještě neměli kázně a každý se dal do toho, kdy chtěl. Neměli ani zajištěnou pomoc všech nikoli levých živlů, k tomu nepřerušili spojení a dopravu. Konečně neměli postaráno o pomoc aspoň malé části vojska. Poděkoval Janě.
Takže to by bylo teda k Stahenberkům a jasné z toho citátu, o co Karlu Schwarzenbergovi tehdy šlo, že? Další skupinou osob, na kterou bych vám upozornil ještě zde vlastně tady, zde ta jedna paní, tady tato, je zřejmě manželka knížete Salandry, což byl právě pobočník Ernesta Stahenberga také. Ovšem daleko zajímavější postavy, které jsou tady bohužel takhle, tady v tomhle pravém rožku. Tady tento pán, tady ten pán a tady paní vedle, to jsou právě Fistenbergové. A to strýc nevěsty, kníže Fistenberg a jeho, vedle jeho žena a syn. Kníže Fistenberg byl už v té době členem NSDAP, stejně zřejmě jeho žena a jeho syn. Později teda kníže Fistenberg byl i členem SA a jeho syn byl později členem SS. Já vám teda představím tady takhle. Tohle je kníže Fistenberg, což je vlastně strýc matky Karla Schwarzenberga VI., našeho pana ministra, a svědek otce na svatbě rodičů Karla Schwarzenberga. Můžete posoudit, prosím. Jo? Fotka je teda z října, 13. října 1933, tedy rok před svatbou rodičů Karla Schwarzenberga. Tak. Dál, tom tady máme, ano, a ještě tady proběhne jeden citát z toho, z deníku Karla Schwarzenberga, co si Karel Schwarzenberg, tedy otec dnešního pana ministra, opět zdůrazňuji, zapsal o své svatbě. Jani, prosím tě, mohla bys to přečíst? Svatba pak byla 30. a byla popsána rozličně blbě v rozličných novinách, takže ani ji popisovat nemusím. Leda, že moji rusáci v týžden za mne stavili tedeum před katolickou ikonou a že z vlajky přišlo 30 chlapců a když jsme po oddavkách šli z kostela, udělili nám fašistický pozdrav, což učinilo dojem a usnadnilo mi agitaci. Že tolik Karel Schwarzenberg VI., to je naprosto jasné. Zřejmě z dokumentu pana Rychlíka se o tomhle ale nic nedovíte, že? I když tam ta záběry se svatby probíhají, že? Ale tyhle zřejmě ne. Takže to tolik svatba rodičů Karla Schwarzenberga. Jak už jsem zmínil, proběhla v roce 1934 a ten rok byl pro Karla Schwarzenberga VI. Velice významný, protože nejenom se oženil, ale vstoupil minimálně do jedné velice zajímavé politické skupiny. A tou skupinou byla organizace Vlajka. Co si ví někdo z vás, co byla Vlajka třeba? Ví to tady někdo? Asi ne, že? Počkat. Teďkom se mluví o jeho otcovi. Jako. Jo, samozřejmě, o jeho staré otci. Takže, abychom to trochu jako uvedli. Takže Vlajka byla v podstatě jedna z nejradikálnějších českých fašistických organizací v době první republiky. Vznikla z mládeže Národní obce fašistické skupiny, která si říkala Červeno-bílí, která mimochodem podobná skupina teďka tady funguje v Brně. A vznikla z téhle skupiny a jim z jedním první vůdců byl právě kolega Karla Schwarzenberga VI. Jan Vrzalík. Zřejmě přes něho, protože to byli celoživotní přátelé, až do smrti Jana Vrzalíka se Karel Schwarzenberg dostává do téhle Vlajky. Podle deníku si zapsal 15.3.1934, že byl přijat do Vlajky a začal vycházet, jeho články začaly se objevovat v revue Vlajka, což byl malý A5-kový časopis, který vycházel podle toho, jak oni se sami chlubili, jak ukradli Židům nějakou věc, kterou mohli zpeněžit někde v zastavárně. Současní příznivci Karla Schwarzenberga, jako historik Martin C. Putna, což je takový specialista rodiny Schwarzenbergů na hnědé skvrny, tak tvrdí, že Vlajka v té době byla jakási v podstatě nevinným politickým klubem, o kterém nejde tvrdit to stejné, o co o Vlajce protektorátní. Já bych teda tady poprosil Janu, aby nám přečetla další citát, který je už teda z dubna 1933, tedy březen 1933, tedy dva měsíce po převzetí Hitler, moci Německu Hitlerem, co vlajkaři napsali. Po svém ohromném vítězství v posledních volbách do Říšského sněmu stal se Hitler pánem celého Německa. Ovládl situaci úplně, poučiv názorně internacionály všech odstínů o nesmyslném marxistickém žvanění. V rámci
Obrodné akce za Nové Německo započal provádět hned i svůj antisemitský program. Takže tolik vlajka. Dále teda musím mluvit o tom, co tam Karel Schwarzenberg dělal. Zajedno Karel Schwarzenberg VI, tedy pan otec, opět zdůrazňuji, byl členem výboru vlajky, byl jejím zahraničním referentem a zároveň byl členem takzvané Česko-polské ligy. To znamená, že vlajkaři usilovali jakousi konfederaci mezi Polskem a Československem. Takže jezdil do Polska, jedna s těmi tamnějšími fašisty, a jezdil ostatně třeba i do Francie, do Španělska a tak dále. Dále ještě tedy už v roce 34, tedy když byl krátce členem vlajky, propagoval, bylo mu uloženo propagovat knihu o insigniádě, což byla akce, která vlastně proslavila poprvé takhle jako výrazně české fašisty za první republiky. Dále tedy psával do vlajky, byl členem, ovšem za rok, 12. dubna 1935, začal vycházet týdeník, ze kterého čerpám podstatnou většinu svých informací o otci Karla Schwarzenberga. A ten týdeník se jmenuje Národní výzva. Já bych vám to ukázal. Takhle to vypadalo, prosím vás. Jako můžete si to tady, Janí, prosím tě. Jo. Takže tohle je Národní výzva, ze které se budu ještě opakovaně citovat. Co bych úplně poduknul, nebyly to žádné velké noviny. Na tehdejší dobu vycházely v nákladu, pokud si dobře pamatuji, okolo 5000 kusů a tak dál. Posléze okolo roku 1939 už třeba jenom 1000 kusů. Proti tehdejším nákladům typu, já nevím, třeba Práva lidu, který mělo třeba 150 tisíc, to nebylo nic moc. Ovšem byly velice, velice zajímavé. Zajedno už se lišili velice od předka od Reví vlajka, který předtím dělal reklamu vlajce jako organizaci. Je to vlastně velkoformátový noviny v podstatě. Jsou s fotografiemi a tak dále, což vlastně je zajímavé, protože vlastně to svědčí o tom, že museli někde sehnat peníze. Já nechám na vás, odkud je sehnali. V té době se v Národní vize už objevují osoby, které jsou později známy z protektorátní vlajky jako brutální antisemité a podpůrci Třetí říše. Tady bych vyzvihl především Jindřicha Thuna Hohensteina, dalšího šlechtice v lajce, a Jana Rysa Rosévače, který po léta psával s Karlem Schwarzenbergem do Národní výzvy a do podobných plátků. Rys Rosévač byl později po válce popraven a nepomohlo mu ani to, že strávil 2 roky v Dachau. Objevují se tam další jména, ale to už necháme. Karel Schwarzenberg tehdy začal psát i do jiných časopisů podobných vlajkařských, a to je Národní republika, Nové Československo, Národní stát a zřejmě do některých dalších. Psával tam pod značkou B, neboli Bojna. Abych vám to vysvětlil, co znamená Bojna. Bojna, jak říká sám Karel Schwarzenberg, znamená toliko, červená bojna znamená toliko, je známa ze staletého zápasu proti liberalismu, parlamentarismu a neznabohům. Bojna totiž byla čepice z uniformy španělské jakési klerofašistické milice Rekvec, které Karel Schwarzenberg velice obdivoval. Že psával pod tímto pseudonymem Bojna do národní výzvy. Psával nejenom články novinové, ale též napsal jakousi řadu, trojčlenou řadu různých takových krátkých životopisů známých fašistů typu Charlese Murase, šéfa fašistické organizace Action France, kterou velice obdivoval, Eduarda Drumonta, což byl další obdobný fašista a tak dále. Musím znova zdůraznit, celkové vyznění Národní výzvy je z tehdejší fašistické produkce, kterou jsem z velké většiny přečetl, daleko nejradikálnější. Už v prvních číslech Národní výzvy se objevují citace z jasně nacionálně socialistických tiskovin typu Der Aufbruch, což byla vlastně tiskovina nejradikálnější skupiny uprostřed Heinleinova hnutí a tak dále. Jak jsem už podotkl, vycházel, samozřejmě vyrostl na tom právě publicistický Jan Rys Rosévač, pozdější temná figura protektorátu, a opakovaně se tam vyskytují právě články Rysa Rosévače vedle Karla Schwarzenberga.
diskutují se tam velice zajímavé věci. Například jsem zjistil, že Karel Schwarzenberg v té době pořádal vlajkařský tábor na hradě Zvíkově, který je schwarzenbergský. A já bych teda tady opět přečetl určité citáty z toho, co vlastně Karel Schwarzenberg tehdy psal, protože jeho příznivci jako pan Putna tvrdí, že to vlastně bylo takové nevinné škádlení, že v podstatě o nic nešlo. Jo, takže... Takže já bych poprosil Janu, aby zase něco přečetla. To jsou přímo citáty, co psal Karel Schwarzenberg tady. Když Japonci tomu místu chtějí udělat konec a zavést trochu civilizované poměry, jako je zavedli v Koreji a Mađursku, mohou se pokrokoví blbečkové vzteky potrhat. Jako například. Takhle tady Karel Schwarzenberg píše o masakrování Číňanů japonskou armádou v té době. Další citát je tady tenhle. Musím podotknout, že specialitou národní výzvy bylo štvaní proti emigrantům antifašistickým, který tehdy masově přicházeli z Třetí říše. Takhle o nich psal Karel Schwarzenberg. Opět citát. Zase nová hnědá kniha. Emigrantský německý tisk snaží se za hranicemi tropit povyk. Neschopní politikáři, kteří se nedovedli doma udržet při moci, vyvezli si peníze za hranice, zbabile utekli, zanechali své straníky v zoufalé situaci a nyní z bezpečí vyplazují jazyk. Kde vzali němečtí emigrovaní marxisté peníze za ony spousty časopisů, které vydávají proti Německu, kterými obtěžují kde koho a které nikdo nečte? Nakradli si je, dokud byli u moci, ulili do ciziny a opatřili pasy, aby mohli co nejrychleji utéci, když jim šlo o krk. Tak to udělali v Německu, Rakousku, Itálii a Španělsku a tak to dělají a udělali všude jinde. Takže tady ještě teda vidíte, jak vypadaly ty dva titulky národní výzvy, když tam byly fotografie. To je samozřejmě dokument, že to je jasné, že pěkné fotečky. Tak to je jedna věc. A dál si přečteme teda zřejmě nejšpinavější příspěvek, který jsem z pera Karla Schwarzenberga našel a který můžu jasně prokázat, že to psal on. Jo. Protože musím připomenout vzhledem k tomu, že půlka článků v tady těch periodických je v podstatě nepodepsaná, nebo jsou podepsány různý podiv pseudonymy, tak já u některých jsem naprosto přesvědčen, že to psal Karel Schwarzenberg, ale nemůžu to tvrdit otevřeně, zatímco o tomhle to můžu tvrdit. Našel jsem třeba pseudonym Cidlínský. Já žádného vlajkaře Cidlínského po letech studia vlajky neznám, ovšem Karel Schwarzenberg, jak jsem vám už na začátku říkal, vyrůstal v Chrumci nad Cidlinou, že? To je zvláštní. Takže já bych tady teda vám zapravil fotečku, tady tuhletu. Já bych vám představil, tenhle pán se jmenoval Karl von Osiecký, byl to předseda Německé mírové ligy. A v roce 1932 byl zatčen a vyšetřován za to, že prozradil německé vojenské tajemství a to, že piloti Německa už tehdy se připravují v Sovětském svazu. A za což byl samozřejmě znova zatčen. Toto je fotka z koncentračního táboru Estragen, ještě v době, kdy poměrně ta situace nebyla tak vyhrocená. A Karel Schwarzenberg o něm píše v určité době, abych teda ještě osvětlil, bylo to v době, kdy celá jako značná část evropské veřejnosti žádala o Nobelovu cenu pro pan Karla von Osieckého, aby mu pomohla v podstatě z toho koncentračního tábora. Karl von Osiecký tuhle cenu později dostal, což mu ovšem vůbec nepomohlo. Já bych tedy poprosil, ano, aby vám přečetla, co Karel Schwarzenberg, otec současného pana ministra, napsal o Karlovinu, asi o Karlovi von Osieckém. A bylo to 16. srpna 1935 v Národní výzvě. Překvapuje nás ale, že cenzura naší republiky, která nás konfiskuje pro sebe menší a věcnou kritiku Masarykova učení, dovolila, aby komunistický agent obtěžoval dopisem prezidenta Československé republiky kvůli lecjakému otrapovi, který otravoval marxistickým učením celý svůj život spousty lidí a nyní sdílí zasloužený osud v koncentračním táboře. Pointa příběhu je taková, že Karlovi Schwarzenbergovi se jeho přání vyplnilo.
Karl von Osiecký umírá na věznění koncentračním táboře v březnu 1938. Tohle se ovšem v Mladé frontě nedočtete, že? Takže ještě bych zdůraznil jednu věc, další tedy věc, kterou budu znova tady opakovat, je to, že podle mě pan Schwanzenberg tu národní výzvu financoval. Dokazuje to třeba Zdeněk Kadista, což byl jeho učitel a politický spřízněnec, který ve svých pamětech píše, že Karel Schwanzenberg byl patronem a financiérem vlajky. Ostatně některé vlajkařské tiskoviny typu Národní republiky místy vypadají jak rodinný magazín rodiny Schwanzenbergu a jméno Schwanzenberg je tam v podstatě v každém čísle. Ještě abych na závěr tedy do národní výzvy přestával psát, že na konci roku 1937. O tom jeho příznici tvrdí, že to bylo na základě jakéhosi morálního prozření, že pochopil, že tato organizace nebo tahle skupina a tyhle noviny jsou nacistické nebo směřují jako k příznicům Třetí říše. To, že ovšem, jak už jsem o tom mluvil, bylo už dávno předtím. Karel Schwanzenberg neodešel z této Karel Schwanzenberg VI. Neodešel z této organizace, protože by nesouhlasil s jejím profilováním se vůči Třetí říši. Odešel s ní zkrátka proto, že sepsal program vlajky, kterou vlajka na ideové konferenci někdy na začátku roku 1938 odmítla a přijala program spíše republikánský, což znamená, že Karel Schwanzenberg tohle nebyl ochoten podporovat, protože jeho snem zřetelně bylo, jak vyplývá z jeho deníku, jakási monarchistická organizace, monarchisticko-fašistická v duchu Frankových organizací nebo, já nevím, Dollfuse v Rakousku a tak dále. Takže proto zřejmě odchází. Začal poté publikovat v obdobném plátku, který se jmenoval Obnova. A tady musíme teda uděláme časový skok zpátky zase do roku 1934. Doufám, že to je to poměrně složité, ale bohužel nepodařil se mi to zjednodušit. A to Karel Schwanzenberg začal psát nejenom do národní výzvy, ale do dalšího časopisu, který se jmenoval Řád. Ten řád, nevím teda, který řád Karel Schwanzenberg má na mysli, možná nový, možná nějaký další, já nevím. Ten řád začal vydávat tady tento pán, který se jmenuje Jan Hertl. Už jsem se o něm zmínil, byl to spolužák Karla Schwanzenberga u profesora Pekaře. A musím podotknout, vzhledem jeho deníku a vzhledem paměti jejich společných přátel, vyplývá, že to byl jakýsi tajemník Karla Schwanzenberga, i když ne oficiálně, ovšem v určitém období v letech 38-39 se tady ten odhodlaný pán vyskytuje v deníku Karla Schwanzenberga v podstatě na každé straně. Tento pán začal ten časopis vydávat v roce 32. Většinou ho naplnil už tehdy skoro sám, protože měl minimálně 10 mnou zjištěných pseudonymů a různých přezdívek, které používal. A dále do něho přispívali kromě něho teda jiné známé figury. Třeba další fašista, spisovatel Jaroslav Durík, Ladislav Jehlička, Václav Renč, což je děda současného pana herce, pak samozřejmě Jan Zahradníček a tak dále. Ty jména ještě budu zmiňovat v dalších citátech. Jméno, který bych vypíchl, který není tak známo, je jistý sociolog amatér Stanislav Berounský. Pan Berounský, jak bych to popsal, on byl žákem jistého filozofa, který se jmenoval Otmar Spahn, který mimochodem žil i v Brně, byl poté v roce 1920 odsaď vypovězen do Rakouska, kde se velice proslavil. Otmar Spahn totiž nebyl nikdo jiný, než jeden z základních filozofů Třetí říše. I když později, tedy po roce 1935, se dostal jaksi do nemilosti, a ovšem to nic nemění, protože pro nás, teda v podstatě pro nás všechny jako Slovany, tohle jsou v podstatě vnitrostranické putky mezi různými druhy nacistů, který v podstatě na situaci velký vliv neměli. Schwanzenbergův řád a speciálně pan Berounský opakovaně tam vydávali materiály pana Spahna, vydávali tam články, které vycházely z jeho pramenu a nejenom z pramenu Otmara Spahna, ale z dalších nacistických a protofašistických autorů typu Moella van der Brücke, což byl autor termínu Třetí říše a tak dále, nebo dokonce i Gottfrieda Federera, což byl autor 10 programů NSDAP. Do toho jsou tam samozřejmě v tom řádu různé básně a tak dále, ale směřování bylo zřejmě jasné a už tehdy řád byl označován za fašistický, což si později ještě rozebereme. Další jméno, který se v tomhle časopisu řád vyskytuje, je jistý Amintore Fanfani, tedy podle jména Ital.
Já bych teda dodával, on byl potom po válce i dokonce i italským ministerským předsedou. Pro nás je všechno důležité, že v době, kdy psával do řádu, tak to byl redaktor časopisu, který se jmenoval Defensa della Rasa, tedy obrana rasy. Tedy byl to italský nacista, můžete si to vygooglit, jak ty obálky toho časopisu vypadaly. Řád mu vytiskl jeden další materiál a ještě mu vydal i knihu, jo, tomuhle pánovi. Takže to je tolik k časopisu Řád Karla Schwanzenberga. Další mimořádně zajímavá záležitost je právě časopis Obnova, do kterého Karel Schwanzenberg VI, otec pana ministra, začal psát zhruba od 8. ledna 1938, kde je první jeho článek, který si možná budeme později citovat. Tenhle časopis je taktéž velice zajímavý, abych trochu to rozvedl. Začal vycházet v roce 1935 v Opavě a byl jakoby periodikem opozice uvnitř katolické lidové strany, opozice zřetelně klerofašistické, psávalo do něho spoustu osob, které psali do řádu typu právě Jana Hertla, Beronského, Jaroslava Duricha, Jana Zahradnička, Čepa a tak dále. Abychom si udělali představu o tom, jaký duchovní obzory překonávali pánové v Obnově, později v Národní obnově, tak promluvím o dvou osobách. Jedna ta osoba je historik Bohdan Chudoba, který žil taktéž v Brně mimochodem. A tento pán později, tedy jako ne když psával do Obnovy, ale v podstatě už tehdy ty názory byly stejné, si vyvinul celá speciální teorii. A ta jeho teorie ho přivedla třeba k tomu závěru, mimochodem v době, tedy, kdy emigroval z komunistického Československa do Frankova Španělska, ho přivedla k takovým výsledkům, že tvrdil, že jedna skupina Židů nařídila Edvardovi Benešovi zavraždit dalšího Žida Reinharda Heydricha. Takhle tomu dospěl pan Bohdan Chudoba. Další postavou nebo další událostí, kterou bych zmínil, je tedy další osoba je jistý doktor teologie Konstantin Miklík, co to poměrně složitá jména, je to furt stále složitější. Tento pán vydal v roce 1937, tedy v podstatě době, kdy Karel Schwanzenberg psával do Obnovy a do jich podobných časopisů, knihu, která se jmenuje Klíč určování dobré literatury. Vydali společně s dalšími dvoma výtečníky z Obnovy, a to s Timotem Vodičkou a Karlem Vachem. O čem ta kniha je? Je to v podstatě kniha, která má určovat, co má správný křesťan číst a co nečíst. Jsou tam tresty za to, když jako křesťan otevřete knihu, která je špatná, co máte udělat, jestli čtete delší dobu, co máte udělat a jestli přečtete vůbec, tak patříte do pekla. A já jsem si teda přečetl tu knihu celou a zajímavé je, není ani tak to, co nedoporučují, ale to, co doporučují. Našel jsem tam minimálně 30 základních antisemitických a rasistických knih typu Mezinárodního žida, Talmudského žida, Protokolu sionských mudrců. Je tam doporučována literatura i několika autorů vlajky a dále několika autorů okolo Henleinova hnutí typu známého nacistického spisovatele Hanse Vaclíka, který pocházel ze Šumavy. Tak tolik tedy k těmhle výtečníkům. Mimochodem obálka té knihy připomíná značně Koniášovy knihy z 18. století. Můžu vás poprosit, prosím vás, ten mikrofon trošku dál, tady trošku to strašně, dál, jo. Tak pardon. Voní, jo. Takže toto je teda Řád. A teda toto je Obnova. Proč teďka mluvím o té Obnově? Protože Obnova se v roce 1938 zapsala do českých dějin snad nejhorším úpadkem, podle mě, jaký literatura a literáti dosáhli. Do té doby, jak jsem si jsem podotkl, prostě byla klerofašistická, byla proflanka a tak dále. Objevují se tam i některý autoři, kteří později přešli čistému nacismu a tak. A ovšem, už v té době tam psali, jak nám teďka Jana přečte, podobné názory, jako teďka spisovatel Jaroslav Durych. To už bylo ovšem před Mnichovem.
minulý doby, kdy se v Berlíně hrál Švejk, přičemž se naši vzdělanci rozplývali jako žluknoucí máslo. Dávno již tato obludná kultura byla v Německu vyplněna ohněm. Za to se naši vzdělanci pohoršovali, přijali emigranty, ubrali nám pro ně to, co nám patřilo. Posmívali se Němcům, kteří uprostřed bídy vstali k novému životu a odvrátili se od úpadkového cizího hospodářství, od úpadkové cizí kultury. Takže tolik Jaroslav Dury, který tehle článku podobných svým se napsal daleko víc, což ovšem dneska nevadí k tomu, aby byl adorován a tak dále. Začínal už v 20. letech jako fašista a ještě v roce 1944 na rozdíl od všech ostatních autorů obnovy podpořil Třetí říši a i válku nazval morální. Ovšem, toto napsal Jaroslav Dürich už někdy o prázdninách 1938. Ovšem, s Mnichovem a s Mnichovskou zradou se jazyk autorů obnovy, mezi nimi tedy je Karel Schwanzenberg pod pseudonymem Jindřich Středa, pod jiným pseudonymem než v Národní výzvě, značně radikalizoval. A to až do úplně neuvěřitelných, sprostých a pronacistických článků. Přispívali tam ty nejhorší psal právě Ladislav Jehlička, Václav Renš, který Karla Čapka nazval nepřítelem národa číslo 3 týden po jeho pohřbu. Bylo jich tam hodně, Jan Zahradníček a tak dále a tak dále. Je to fakt žumpa, takže já poprosím Janu, aby nám některé ty články přečla. Tady začínáme tím, co napsal Jan Zahradníček na podzim 1938. Je to z obnovy. Upozorňuji na to, že kdyby se to studovali dneska, tak v dnešních vydáních ten poslední odstavec už není. Ale dříve, než se začne s touto představbou, je třeba vyřídit dvě otázky, které nevyřešeny by potměšile hatily všechno naše úsilí. Otázku židovskou a s ní spojený problém zednářských loží. Takže to byl Jan Zahradníček v obnově na podzim 1938 a tohle bude Ladislav Jehlička. O tom bych teda řekl tolik, že před dvouma rokama vyhrál anketu Lidových novin o knihu roku. Takže přečtěte si, co psal autor Národní obnovy na podzim 1938 a zřejmě vynikající literár podle redaktoru Lidových novin. A konečně si v Německu pomohli dokonalým řešením otázky židovské. Tento problém musí být vyřešen i u nás, a to radikálně a rázně. Takže Ladislav Jehlička a ještě dál Jani. Co to máme ještě? Jo. Tak aby bylo úplně jasno, tak tolik teďka ještě proběhne citát, jak viděli kruhy obnovy zpřízněnost svého vlastního antisemitismu a Třetí říše. Také po některé stránce jsou německé zákony jen obnovením tradičních nařízení církevních. Omyl jediný je ve zbožnění a v uctění německé krve, nikoli v její ochraně. Tak to je jasný, že? Tak opět nemusíme nic zadávat. Takže to je obnova. Jak jsem už říkal, Karel Schwanzenberg ní působil poměrně umírněnějš, a to zřejmě bylo dáno i tím, že jeho kolegové byli opravdu nehorázní a on si naopak jako dával poměrně pozor. Napsali celou řadu poměrně i zajímavých článků, ovšem o těch se dneska dovíte. O těch, který vám tady ukazuju, předvádím já, tady ještě si můžu, tady vám to ještě budu posílat, o těch se dneska prostě nedovíte, protože pánové typu Martina C. Putny, o kterém teďka jste slyšeli v médiích, jak mu Zeman nechce udělit ten jakousi profesuru, tak samozřejmě o tomhle tvrdí, že to byl jakýsi okrajový antisemitismus. Používají u toho speciální jezuitský slovník, spoustu sofistikovaných synonym typu ocitl se v nebezpečné blízkosti, byl gravitován a tak dále. Já záleží na vás, jak posoudíte, kam byl Karel Schwanzenberg VI. Gravitován, že? Takže to jsme si dali obnovu. Ještě se musím zdůraznit jednu věc, co se teda týká obnovy. Kolik ještě? Dobrá, takže budu muset ještě dáme jednu kapitolu a bohužel budu muset skončit, ovšem možná tu přednášku udělám znova, protože tohle je fakt jako to škoda. Takže
Ještě musím zdůraznit jednu speciální věc, která se týká Schwarzenbergova řádu a i národní obnovy a obnovy. To byla určitá specializace v nenávisti vůči Karlu Čapkovi. Karel Čapek byl pro tyhle kruhy jakýmsi stělesněním Masaryka a Beneše, které na rozdíl od nich mohli otevřeně kritizovat. A dělali to s naprosto brutální a inteligentní nenávistí. Jako je to úplně nehorázná žumpa. Pánové typu Miklíka, Kostohryze, ale i Jana Hertla a tak dále opakovaně vyzývali k pálení Čapkových a nejenom Čapkových knih, vyzývali k tomu, aby se stavěli pro tyhle lidi koncentrační tábory. A to dělali to sami z vlastní iniciativy. Tolik tedy národní obnova. Ještě teda, když proberem tady tenhle obrázek, teda než skončíme zřejmě, nebo ještě možná něco dáme, já nevím, mám to ještě hodně. Tohle je teda obálka řádu z roku 1941, jak vidíte tady dole, vidíte to? Tady je v roce 1941. A je tam velice jedna zajímavá věc. Tady máte Jindřich Středa, což je Karel Schwarzenberg, jo? A zde se vyskytuje osoba jménem Baldur von Schirach. Kdo ví, kdo byl Baldur von Schirach? Znáte to jméno někdo? Asi ne, že? Tak, abych vám představil autora řádu Baldura von Schiracha, tak nebyl to nikdo jiný než letitý šéf Hitlerjugend. Nebyl to nikdo jiný než v té době Gauleiter Vídně, který byl poté zodpovědný za vyvezení 180 tisíc vídeňských nebo dolnorakouských židů do Osvětimi. Nevím, z jakého důvodu se ocitl v řádu, zřejmě jakési touhy se zavděčit pánům z Třetí říše, kterými kolegové Karla Schwarzenberga často udržovali už před válkou velice čilé styky, o čem svědčí třeba to, že Ladislav Kuncíř, což byl velice prominentní a známý nakladatel, dodneška známá osoba, tak vydal mnoho takových knih typu dvou známých titulů Jana Rysa Rosévače, šéfa vlajky, a to Hilsneriáda a TGM a židozednářství metla lidstva. Dále vydal knihu třeba nacistického historika Eduarda Wintra, který ho opakovaně řád a národní obnova doporučovala. Tak, ještě zkusím. Dobrý, tak já dám teda ještě jednu kapitolu, která se týká rodiny Schwarzenbergů a jejich kolegů a přátel v době druhé republiky a protektorátu, tedy od září 1938 do, řekněme, možná to stihneme do konce války. Takže první věc, o které bych rád mluvil. V září 1938, jak zdůrazňují jeho příznivci, podepsal Karel Schwarzenberg spolu se svým otcem, zřejmě byli autoři a další šlechtice taky, podepsali takzvaný manifest české šlechty na podporu státu. Ovšem, jak upozorňuje i pan Putna, nebylo to na podporu demokracie, Československa, republiky nebo dokonce proti fašismu, protože mezi signatáři této výzvy se vyskytují i další fašisté typu Jana Lobkovice zpřízněného ze Schwarzenbergy a tak dále. Ale bylo to na podporu státu. A stát klidně může být i fašistický. A o to zřejmě Karlovi Schwarzenbergovi samozřejmě tehdy šlo. To je jedna teda věc. Druhá věc, musím ještě upozornit. Když prostě mluvím o Karlovi Schwarzenbergovi, musíte si ho představit jako jakousi instituci. Karel Schwarzenberg samozřejmě jako vlivný a extrémně bohatý člověk měl na určitou práci určité lidi. Takže prostě, když jsem přednedávnem studoval období druhé republiky, tak jsem v jedné knize narazil na kapitolu o skupině, která se jmenovala Akce národní obnovy, která nesouvisela přímo s tou obnovou. Byla to jakási skupina jakoby česko-nacistická, která vznikla tady krátce po Mnichovu a účastnilo se jí mnoho významných právníků, lékařů, generál Rudolf Medek, právě Jan Lobkovic, doktor Hlávka, šéf svazu zbrojařů a tak dále. A já jsem tam v té knize narazil na jméno doktor Antonín Markus. Říkal jsem si, to jméno mě je nějaké povědomé, tak jsem zapátral a můžu vám teda představit doktora Antonína Markuse, který byl členem téhle skupiny a přispíval do jeho časopisu Znova. Doktor Antoní Markus nebyl totiž nikdo jiný než v té době ředitel Schwarzenbergského archivu, autor genealogie rodiny Schwarzenbergů a šéf časopisu zaměstnanců Schwarzenbergských tradice, který mimochodem vychází dál. Nenechám už na vás, jestli si myslíte, že někdo, kdo 30 let pracoval pro rodinu Schwarzenbergů v té době, se sám od sebe stal členem této skupiny, notabene, když tam byl zpřízněný Jan Lobkovic.
To je další věc. Další věc, kterou bych zmínil, která se týká podzimu 1938, jak teda netvrdím já, ale tvrdí to Walter Jacoby, šéf německé tajné služby v protektorátu, který po válce napsal elaborát pro československé úřady, který se měl možnost prostudovat. A v tom elaborátu Walter Jacoby tvrdí, že v době druhé republiky byl archiv vlajky na Orlíku. On tam říká mnoho jiných věcí, mimo jiné teda říká, že v té době šlechtické rody provedly jednoduchou operaci. Do popředí vystrčili osoby, které v té době, které předcházející době se zřetelně jakýmkoliv způsobem neaktivizovaly. A tak tímhle způsobem tedy rodina Schwarzenbergů jaksi stáhla Karla Schwarzenberga a do popředí se dostává jeho bratr František. A dostává se tam v jednom okamžiku velice, velice výrazně. A to 15. března 1939, kdy nacisté obsazují zbytek Československa, tak iniciativa českých fašistů v čele s generálem, třeba generálem Rudolfem Metkem, generálem Gajdou, některými vlajkaři a tak dále, zakládá skupinu, která si říkala Český národní výbor. Byl to v podstatě jakýsi pokus o puč. A jedna z těch osob, podle Waltera Jacobyho, když ostatní autoři, musím říct, to neuvádí, byl František Schwarzenberg. Tahle iniciativa ovšem po několika dnech skončila, protože ji Němci nepřáli. Ovšem František Schwarzenberg se nestratil a stal se šéfem mládeže Národního souručenství, což mu nelze vytýkat jako nějakou kolaborantskou aktivitu, ale byl v té době velice, velice mediálně vidět. Ovšem, jak tady podotýká Walter Jacoby, šel v té své činnosti až tak daleko, že dokonce jezdil třetí třídou vlakem, aby mluvil s prostým lidem. Další věc, kterou bych teda zmínil, je to, že pan Karel Schwarzenberg VI., otec našeho pana ministra, je tedy i spoluautorem, on byl vášnivý heraldik, vydal o tom i knihu, která opakovaně vychází dodnes. A vydal tedy tuhle knihu, ale zároveň byl spoluautorem vlajky a symbolu protektorátu, což je celkem jakoby jenom taková drobnost. Další věc, kterou bych tedy z té době zmínil, je právě rok 1940. A týká se to okolí právě pana Schwarzenberga, jeho přátel z řádu. V té době právě bylo Německo a Třetí říše byla na vrcholu moci. A doktor Josef Goebbels si pozval do Německa a do Francie skupinu českých literátů a umělců, aby jim jaksi ukázal ty úspěchy. A v té skupině bylo zhruba 40 osob, jedna část byly jasní kolaboranti typu Lažnovského, Krychtálka, další byly indiferentní typy typu dirigenta Václava Talicha a nebo básníka Hory. A třetí skupina nás tedy velice zajímá, protože to nebylo nikdo jiný než skupina členů řádu a na obnovy. Když si uvědomíte, jak malá ta skupina v podstatě byla a ve své době celkem i nevýznamná, tak je zřetelně zajímavé, jak je Němci dokázali tím způsobem vlastně vyznamenat. Oni velice, Němci mimochodem, velice výrazně, velice dobře věděli, koho zvou. To nebylo náhodné pozvání. Oni velice dobře věděli, že tihle lidé jsou jim velice nakloněni. Byl to právě pan Durych, pan Renč, pan Krab, pan Křelina, pan Čarek, Bedřich Fučík a Jan Hertl, právě zakladatel řádu a jakýsi tajemník Jana Karla Schwarzenberga. Tihle pánové samozřejmě po té svém zájezdu do Němec napsali tu méně oslavné články, které se tohle zájezdu týkaly a velebí tam samozřejmě úspěchy Třetí říše. Ovšem, jeden ten nejzajímavější článek napsal Jan Hertl. To je velice zajímavé, ovšem tedy to opět další příklad toho, jak to dneska vypadá z fakty. Posledně o této záležitosti psal historik Kosatík do své knihy, tuším, České snění se to jmenuje, a tam samozřejmě Jana Hertla jaksi vynechal. Jan Hertl totiž napsal ten článek ne česky, jak zbytek výpravy, ale německy. A napsal ho do časopisu, který se jmenuje Böhmen und Mähren. A ten časopis nebyl nic jiného než časopis rasových odborníků Třetí říše. Nebudu dál to už dál rozvádět. Je to v podstatě o tom, že Jan Hertl, tedy osoba velice blízká Karlovi Schwarzenbergovi,
měl tu čest, že byl jediný český autor, který do tohoto časopisu napsal dva příspěvky, ostatní pouze po jednom. A musíte si uvědomit, že tohle časopisu psala celá elita Třetí říše, včetně Baldura von Schiracha, Artura Axmana, Himmlera, Göringa a tak dále. Prostě snad kromě Hitlera se tam vyskytují všechny známé jména. Takže pan Hertl se tam oslil velice vybrané společnosti. K čemu už mu tedy dopomohl jeho přítel, tady tento pán, jak tvrdí příznivci právě pana Hertla, který taky má v Benešově, kde byl potom po válce ředitelem muzea, tak tvrdí, že pan Hertl tedy znal jistého šéfa kulturního odboru. No, byl to šéf kulturního odboru říšského protektora Anton Zankl. Tady s přáteli s panem Heydrichem, panem Frankem a panem Himmlerem. Takže takové kontakty měli pánové z okolí obnovy a řádu. Takže toto je další teda věc. Ještě bychom to mohli rozvést. A to takhle, ano. Další věc, kterou vykládají příznivci pana Schwanzeberga jako pan Putna, který zmiňují, tvrdí, že díky odbojové činnosti pana Karla Schwanzeberga VI. Mu byl zabaven majetek. Já tedy jsem se dočetl, možná o co se tedy mělo jednat. V roce 1940 Němci zajistili české odbojové materiály, které byly ve Francii, kterou tedy dobyli, a mezi nimi zřejmě byly nějaké elaboráty Karla Schwanzeberga. Ale to zřejmě nehrálo nějakou velikou roli, protože těch elaborátů a materiálů tam bylo spoustu, vyšly o tom tedy i knihy. Ovšem pan Heydrich tedy přímo, jako nám říká jasně ve svém dopisu, který je znám, jak to tedy bylo. Bylo to prostě z toho důvodu, že Němci nechtěli, nebo nacisté nechtěli z nějakým si způsobem rozeštvávat více to drobné rolnictvo, takže prostě znárodnili čistě jenom ty velké šlechtice, prostě proto, jak Heydrich otevřeně píše, bylo to z toho důvodu, že to bylo lehce byrokraticky proveditelné. A navíc ti šlechtici nebyli v té době zdaleka tak populární. To je tedy k otázce zabavení majetku rodiny Schwanzeberků v třetí říši v roce 1943. Další věc, kterou... Jo, takže ještě bych tak jako řekl, že Karel Schwanzeberg se tedy samozřejmě stáhl, a jeho bratr postupně tedy z té role, aby se znovu zase nám reinkarnoval a objevil v roce 1945. V té době pan Schwanzeberg jako šlechtic a kníže zakládá Revoluční národní výbor, což je velice vtipné. Zakládalo ve svých rodných Čimelicích, což je celkem logické. A nedokáže to ani představit, že by to bylo jinak, protože ty lidé, s kterými to zakládal, byli v podstatě jeho zaměstnanci a po generace mu byli podřízení. Karel Schwanzeberg se tedy, jak tvrdí jeho příznivci, účastnil povstání. Ta účast spočívala v tom, že jel na motorce a zlomil si nohu. To bylo všechno. Poté byl předsedou místního národního výboru až do roku až do léta 1946. A to ovšem teda už publikoval zcela jiném duchu, než když jsme tady četli ty ukázky. Já nevím, publikoval článek o antifašismu, publikoval polemiku se soudruhem Ždanovem, psal o symbolice Rudé hvězdy a tak dále a tak dále. Má třeba pěknou fotku, kterou tady teda na tom nemám, jak předává zástavu, čestnou zástavu jednotce Rudé armády pod obrazem Stalina. To je moc pěkné. Jako. A ovšem mě to jako nevadí, ale ovšem dneska nedokážu představit, že by třeba pan Zeman měl takového otce, to by bylo v reflexu na přední stránce, že? A tak dále. Ještě já ukončím teda tady tu přednášku, protože je krivože nervózní a musí hrát kapely. Já bych třeba ještě teda řekl jednu podstatnou věc. A po roce 1945, jak si nastává mlha. Prostě o Karlovi Schwanzenbergovi se nepíše, neví o něm dokonce ani komunistická strana. Je to velice zvláštní. Dokážete si představit, že máte takovou nahrávku na smeč, že máte šlechtice, který je prokazatelně fašista s kontakty na nacisty, psával o vlajkařského tisku a vy to nevyužijete v vlastní propagandě? To je velice zvláštní. Jo? A tohle to pokračovalo dokonce i za popřezetí moci komunisty. Já jsem prohlídl minimálně 10-15 ročníků Hlasu národní revoluce, tedy odbojářského časopisu za komunistu, a o Schwanzenbergcích tam není nic. V roce 1988 vychází slovník Český antifašismus odboj a opět o vlajce o Karlovi Schwanzenbergovi nic.
Jo? A to pokračuje až doteď. Teďka jsou zřejmě možná o trochu otevřenější. Takže já bych to teda ukončil a omlouvám se, že jsem to nestačil doříct. Doufám, že jste toho něco měli. A to je tak asi všechno. Pokud máte někdo z vás nějaké dotazy na mě, přijďte prosím vás osobně a já jsem ochoten každému říct, jako pokud to zajímá jednotlivosti z toho, tak jsem to ochoten vysvětlit, říct, z jakého zdroje mám a tak dále. Jo? A kdyby měl někdo hlubší zájem o to, tak to bych byl ještě víc potěšen. Díky.